No a ten Šťouchanec do lapačky, který přišel trochu později, než by měl, znovu rozvířil vášně před brankou Jana Strmeně. Tomáš Dujsík za Liborem Řezníčkem tam teď rozdávají, jenomže si nevybrali, ale opravdu nevybrali toho nejlepšího soupeře. Patrik Marcel, ten patří mezi ty největší býce, teď tedy extraligy, samozřejmě také šance ligy. No a jenom jak se člověk podívá na Patrika Marcela, ho potkat v noci někde v tmavé ulici, tak se radši kousnu do stromu a dělám suchou větev. Patrik Marcel už odjel na trestnou lavici. Na ním tam také zamíří Tomáš Dujsík, který je rád, že mu helma nespadla. Při té pěstní výměně názoru. No a tady ta situace, která tomu předcházela, Silvestr Kusko, který se snažil k tomu kotouči dostat. To ještě šťouchl do lapačky, samozřejmě to už byl takový pohyb navíc. Rozhodně ne cílený k tomu ublížit levé ruce českobudějovického golmana. No a Dujsík velmi pozdě zjistil, koho si vybral za soupeře. To je Šarvátce před Strmeňovým brankovištěm. Gulaš i Ondrušek spokojeně odcestovali po té diskuzi s hlavním rozhodčím, který ukazuje pětiminutový trest na obou stranách. A ten pětiminutový trest bez dovětku na dokonce utkání, takže v polovině základní hrací doby se oba dva obránci budou moci vrátit zpátky do hry.